Vítám vás u dalšího dílu ze Smitu. Budu hrát Match of the Day s Jolandou a s Dardragem. A jelikož mi přijde bezpředmětný k tomu dát nějaký další komentář, vzhledem k tomu, že jsem ji nenahrál teda, je to to druhý video, první byla Neža. Byl Neža, první video bylo Neža, takhle. No, tak tohle bude místo komentáře, to bude mít hudbu, snad to přežijete. Takže já se takhle s vámi loučím a užijte si to. Thank you.
invincible.